to za věc? Hej. Nech toho, nebo to rozbiješ. Chci, aby mi každá z vás udělala koblížky. Máš to mít. Hey. Jsem ready. Ty moje vnučko. Dělání koblih tohle koblihovač je rychlé a snadné. Stačí do něj nalít těsto. To jo, to bych já mohla zvládnout. Jen moje koblížky budou barevné. Protože tak to bude mnohem zábavnější. Vnučko, ty jsi tak šikovná. Ježiš, nechte toho být citlivky. Podívejte, tak ho mají vypadat ty pravé koblihy. Jsou černé a musí být taky výborné. A černá se neodhodí k červené, takže koblihy polou černou polevou. A na vrch přidám trochu bílé, aby byly ještě hezčí. Ruko, musíš mi pomoct. Dones mi nějakou malou misku, hned. A je to. A teďka do ní naliju jahodový sirup. A pak to natáhnu do těchto injekcí. Na co? To teď uvidíte sami. Babi, chceš něco vidět? Koukej. To je krev. Moje hrůza. Mám se dostala infarkt. No tak je ten sirup. Proč tak děsíš starou babičku? Já to dělám pro vaši vnučku. Chci, by měla nejvýborné, ale i krásné koblihy. Vidíte? Jo, kdy mi tohle přinesli, určitě bych omdlela. Teď vám ukážu, jak vypadají normální koblihy. Nemusí být černé, víš? A na krásu stačí trocha moučkového cukru. Tak, jen si podívejte, jak jsou krásné. Krásné jsou moje koblihy. Jediný pohled na ně stačí k tomu, aby vám sedl náladu. Ale by byly ještě zábavnější, posypat nadhernými posypky. Jo, se mi povede otevřít tu skleničku. No tak. Rebeko, to se tě opravdu povedlo. Sama to vypadáš mnohem líp. Hlavně jsi to dostalo i na koblihy. Margot, je čas vybrat vítěze. Uj. Wednesday, udělá koblihy ve svém vlastním stylu. Vypadají dost strašidelně, ale ve skutečnosti jsou docela dobrý. A ty injekce s sirupem? To byl skvělý nápad. On je kyselý. Paráda. Babičko, teďka chutná tvé koblihy. Nebudu lhát, jsou nic moc. Moc jednoduchý. Ale rybečiny koblihy prají mnohem zajímavěji. Doufám, že jdou skvěle chutnat. Tak toho jsou ty nejlohodnější koblihy, jaké jsem kdy ochutnala. Gratuluju, ségra, vyhrála si. Děkuji, Margo. Benždy, přesan děšit starou paní. V tomhle kole musíte udělat koktejl. Lahodný a krásný. Máš to mít? Žádný problém. Dobrá. Myslím, že bude nejlepší, když udělám koktejl z toho, co má Margot nejraději. Takže začnu s bombonami Toxic Waste. Ale nechci zmotné bombony. Potřebuju z nich udělat tekutou hmotu. V podstatě je musím rozpustit. Hotovo. No tak otevři se. Podíváme se. Paráda. Teď je čas přidat Skittles. Není pochyb o tom, že tyhle bombony všichni milují. Nejprve musím rozdělit podle barev. Abych je pak mohla pěkně rozdělit do našich barevných, ale hodných kelímků. A teďka tam naliju Sprite. Ach, jak tam otevřít? Nemůžu to udělat. Budu na to muset použít mojí sponku. Oj, to je tak mokrý a sladký. Chudák Rebeka. Já jsem úplně v pohodě. Jen to byla sprcha Spritem. Rozleju ho do krýmku a ozdobím to šlehačkou. A ještě trochu sladkostí by taky neuškodila. Tadam, mám to hotový. Ty jsi šikovná, až na to, že tvé koktejly vůbec nejsou zdravé. A Margot potřebuje vitamíny. Takže smutný musí být ze zeleniny. Vidíš? Nacpu tam zeleninu. Teď to zapnu a počkám, až se mixer rozmixuje. Voní nádherně. Jsem si jistá, že se Margot zamiluje. O tom pochybuji. Já začnu koktejl s jahodovým sirupem.
Nalij ho na sklenici, aby byla krásnější. Následuje spray, do kterého kápnu trochu zeleného syrupu. Ruko, kde seš? Pomoz mi. Dones mi žlehačku. Jednou to ruku rozdrtím. Je tak strašidelná. Hey. Taky mu kradla šlehačku. Já tě sladuju. Děkuju. Udělal jsi správnou věc. A oni se jen dělají legraci. Pak ten koktejl ozdobím šlehačkou. A jasně, že proč ho neozdobit želé očkem. Myslím, že je to moc fajn. Margot, dej si. Wow, Wednesday to má zase nejoriginálnější. Udělal jsi moc dobrý koktejl. A to želé je třešičku na dortu. Nebo spíš oko. Babi, zase jsem udělal zeleninovou směs. Víš, že ty nechutnosti nesnáším. Fuj, to je nechutný. A Segro se přišel s něčím super. Uvidím, jak to bude chutnat. Úžasný. Rebeko, jsi nejlepší. Zase. Hurá. Zase jsem vyhrála. Tentokrát mi udělejte vynikající špagety. Okay. Mám pár nápadů. Babi, nesmí, prosím tě. Je čas vařit. Špagety? Ještě. Není nic jednoduššího, než udělat nudce špagetky. Víte, jak poznám, že je voda hrnce horká? Pomůže mi k tomu jedna ruka. Nech toho, ty nic necítíš. Ale stejně to není příjemný. Tak voda je horká, můžu tam dát špagety. Špagety koupené v obchodě jsou nuda. Proč jsem udělal domácí? Tady mám mouku. Hepčí! Jo, mouku má díka každý na sobě. Nenadávej, babi. Neudělal jsem to schválně. Tak, těsto se musí hníst. Do mouky rozkopnu syrové vejce. Tak. No a základ je hotový. Teď mě udělám tyhle malé kuličky. A obarvím je, aby mé špagety byly ještě hezčí. Teď se musí těsto vyvolat ve speciálním stroji. A pak těsto nakrajíme na špagety. Nádhera! Moje barevné špagety budou brzy hotové. Víš, nejdůležitější je dělat je s láskou. Oj, můj tepář, nic nevidím. Rebeko, nedal jsem moc kečupu? Ne, babi, ty se ani neotevřela. Oj, já jsem... Oj, to je hruza. Oh my god. Ven si podívej, takový pohled se ti obvykle líbí. Děkuji za ubrousek, mlučko. Konečně se můžu vrátit k přípravě těstovin. Přidám kečup a je to. Výborně, babi, vedej si skvěle. Výborné, ale nudné. Víte, co bude zajímavější? Když budou ty špagety černé. Ruko, dej mi tu barvu. Babička mi vnukla zajímavý nápad. Proč nepřidat mé porci trochu strašidelnosti s kečupem a okem? Líbí se vám to? To je strašidelné, to bych nejedla. Moje barevné těstoviny, to je jiná věc. Doufám, že Margot ocení. Wednesday, přece mě tak děsit už. Máš to zase originální, ale ty těstoviny jsou na nic. Babi, ale ty jsi udělala klasické špagety s kečupem. Je to docela dobrý. Těší moje holčička. Co to Rebeka vymyslela? Takový barevný špagety, ty jsou krásný. A taky chutnají báječně. Snažila jsem se kvůli tobě. Rebeko, zase si vyhrála. Hurá, dneska mám štěstí. Oj, Wednesday, mám bych se pomněla. Přinesla jsem ti sponečku speciálně pro tebe. Myslím, že ti sluší. Já takové cetky nenosím. Tentokrát mi udělejte Caesar salát. Klidně. Umím dělat saláty. Zkusím to. U Caesara je hlavní nešetřit salátem, kuřecím masem a jistě, že krutony, které jsou mimochodem dost nevhodné pro mé zuby, protože jsou moc tvrdé a taky tam nastrouháme hodně síra. Vím, že Margot miluje. Já udělám Margot jarní dárek. Nebude to Caesar, ale myslím, že si jí budou líbit moje dlaketiny na dlouhých tancích. Benji, podívej, to je super nápad. Nic skvělýho. Tady jeden můj fakt super nápad. Udělám salát přímo v paprice. Dám tam všechnu zeleninu. Z okurky udělám jazyk. A z oliv oči.
To je krásná žába, co? Tak ochutnáme vaše výtvory. Rebeko, ty máš fakt skvělý nápady. Ale chutná to jako ta nejobyčejnější zelenina. A tady babička ví, jak udělat vynikající Cezar. Jo, a ten dnešní není výjimkou. Je opravdu vynikající. Benzdy, to jsou olivy. Já je nemůžu vystát. Fuj. Ble. Babi, gratuluji těch vítězství. Konečně, čekala jsem na to tak dlouho. Oj, moje záda. Co pak chce můj oblíbený vnouček? Hranolky. Skvělý, udělám ty nejchutnější hranolky. Nejprve musím do pánve najít olej, teď nakrájí brambory na plátky a pěkně je osmažím. Babi, to moc vypadá jako hranolky. Ježiš. No tím líp, alespoň v tomhle kole vyhraju. Tak, oloupu brambory. Jejda, s nože mi to moc nejde. Potřebuju tuhle speciální škrabku. Tak, teď už se mi to povede. Ježiš, takhle se krají brambory, koukejte. Jedna, dvě a je to hotové. A nikdo nedělá hranolky na pánvi. Na to existuje friťák. Dáme do něj hranolky. A osmažíme je v oleji. Jen se podívejte na tu zlatovou kurčičku. To je skvělý. Uj, a kde jsou moje hranolky? To jsem je všechny rozloupala, nebo co? Co mám dělat? Nebaj se, drahá. Ale jaké by to byly hranolky bez omáčky? Ketchup není pro mě. Já jsem šéf-kuchař. A všichni nejlepší kuchaři na světě si rajčatou omáčku vyrábějí sami. A je to tady mistrovské dílo. Perfektní hranolky. Všichni už jsme žili hranolky. A já mám tyhle šlupky. Co mám dělat? A já vím. Proč nemáhat, když se může být na dovoz? A hranolky už jsou tady. Domácí hranolky. Hranolky od šéfkuchaře. Páni, těch je. A tohle je hnus. A tyhle hranolky padají výborně. Ochutnám. A to je ostrý. Nechci ostré. Co tu máme dál? Mňam, je to dobrý. Tyhle hranolky mi chutnají. Hurá, vyhrála jsem. A je to. Tak, tak, co teďka budeme vařit? Chci míchaná vajíčka. Snadno. Každý pokrm by se měl vařit s láskou. Proto budou moje míchaná vajíčka ve tvaru srdce. Musím opéct párek a pak do něj rozkvetnu vajíčko. Dopadlo to skvěle. Čím vyšší teplota, tím rychleji se to smaží, že jo? Zapnu plotínku na maximum a teď vejce. Jej, spadla mi tam skvořápka. Možná se toho nevšimne? Tak to bude ještě lepší. Ne, stejně ta skvořápka vidět. Budu muset něco vymyslet. Promíchám to. Ach bože, moc ti to nejde, holčičko. Tak to miluji mléko. Teď už určitě není nic vidět. Sledujte a učte se. Takhle vaří opravdu ví šéfkuchaři. Prý z pánví budu potřebovat toustovač. Nakrájím cibuli a česnek. Pak avokádo. Smíchám všechno dohromady. Skvělý. A teď to promixuju. Je to skvělá pomazánka. Musím ji namazat na chléb. Tak, to je co? A teď je čas na vajíčka. Jedno bude stačit. Rozklepnu ho do misky. A vložím do hrnce s vařící vodou. To je nádherné vajíčko, co? A teď už to zbývá jen pěkně servírovat. Je to úžasné. Závěrečná úprava. A je to.
Ideální. Wow, to se povedlo. Musím to taky nějak vylepšit. Ketchup a hořčice postačí. Zlato, jsi si jistá? Hotovo. Tak se podíváme. To nevypadá moc dobře. Pání srdce. Babičko, ta vajíčka jsou určitě od tebe. Pryč s vidličkou a nožem. Chci to vzít do rukou. Je to božský. A co pak máme tady? Vypadá to zajímavě. A jak to chutná? Jo, je to divný. Rozhodně vítězí babička. Ach, mnoku, já jsem tak nadšená. Co budeme vařit tentokrát? Pizzu! Pizzu? To je složitý. Jak se to vůbec dělá? Myslím, že to těsto musí hezky propracovat. Jde mi to? Nebo vlastně ne? Fu, proč je tak lepkavý? No tak, mám nápad. Vezmi si moje těsto, drahá. Děkuji, babičko. A co budeš mít ty? Jo, no. Žádný problém. Udělám si jiné těsto. Stačí jen smíchat několik ingrediencí. A já těsto vyleju na rozpálenou pánev. Bude to skvělým základem na pizzu. Pak to poleju kečupem a přidám zdravou zeleninku. A trochu sýra. A je to tady. Musíme chvíli počkat. Jo, kdo tak dělá pizzu? Na základ potřebujete speciální kukuřičnou mouku. To vědí profesionálové jako já. Propracujeme si těsto. A teď musíme udělat základ. Proto necháme to těsto trochu polétat. Tak. Páně, to chci taky udělat. No tak, leď. Ups, spadlo mi. Teď je celý špinavý. Co s ním mám dělat? Já vím, musím to něčím zamaskovat. Tak. Trocha kečupu, olivy, papriky, klobásy a taky to můžu všechno srolovat. To jsem to hezky vymyslela, co? To je ale noční můra, kež bych to ani neviděla. Žádná zelenina. Rajčetový protlak, peperony a sýr. Nic víc. A teď dám pizzu do mikrovlnky. Nechám ji upéct. Jo, to bude neuvěřitelně dobré. Mikrovlnka? Ne, toustovač mi bude stačit. Nacpu to tam. Jo, nedopadlo to podobný přestav. A mně se to povedlo skvěle. A jinak to ani nešlo. Tady je moje pizza. Tady je moje. A zde je moje mistrovské dílo. Tak to ochutnáme. Myslím, že mě chtěl otrávit. To je hrozný. A tahle vypadá dobře. Ochutnám jí? Je docela dobrá. Páni, tahle pizza je dokonalá. A nejlepší. Kdo jiný by mohl vyhrát než já? No tak, chci palačinky. Já jsem mistr v palačinkách. No, zvýším teplotu. Skvělé. A teď těsto opatrně vyliju. Je velmi důležité je včas obrátit. Nechápu, proč musíte dělat spoustu malých palačinek, když můžete udělat jednu velkou. Kromě toho, obyčejná palačinka je nudná. Ale s želé medvídkami. Bude prostě skvělá. Jej, oni se roztekli. Ach jo, a jak jsem to měla vědět? Dobrá, udělám jinou palačinku. Tentokrát s M&M's. A další s barevným posypem. A já palačinky poleju javorovým syrupem. Ty jo, jsou dobrý. No, nemůžu stát pozadu. Já vím. Když do těsta dám nutelu, vznikne z toho čokoládové těsto. Hlavně je to pěkně promíchat. A doprostřed dáme ještě čtvereček čokolády. Skvělý. To koukáte, co?
Musím vyhrát. A hotové palačinky ozdobí malinama a borůvkama. A teď je poleju jahodovým syrupem. To je paráda, co? Vypadá to skvěle. Hotovo. Pečeno s láskou. Nejlepší palačinky na světě. Moje ti budou chutnat nejvíc. To se nedozvíme. Fuj, je to nepoživatelné. A babičiny palačinky? Jsou vynikající. Tak, tak. A co udělá šéfkuchařka? Je to skvělý. Ale babičiny palačinky jsou nejlepší. Jojo, hurá! Dobrá, začneme se sušenkami. Snad ne. Udělám to, zlato. Nemůžu nic líbit, ale pokusím se. Co s tímhle mám dělat? A k čemu je ten kruh? Asi to jsou nějaké zbytečné detaily. A je to. Zlatíčko, co ti to těsto udělalo špatného? Podívej se, jak to správně dělá. Jemně ho rozválíš, pak vykrojíš kolečka a položíš je na plech. A šup do trouby, jsou to budoucí sušenky. Nic mi nejde. A mám nápad. Ty sušenky jsou kulaté, že jo? Takže můžu z těsta vykrojit kolečko a neobtěžovat se s tím. A nejdůležitější ingrediencí jsou skytosky. Takové sušenky se ráda dávám sama. To se ti povedlo, zlato. A jak pak na tom jsou mé sušenky? No, jak se očekávalo. Perfektní jako vždycky. Nebudu to komentovat. Moje sušenky jsou uměleckým dílem. Ruku mistra poznáte okamžitě. Jen se podívejte, jakou úžasnou první chloupku udělám. Mimochodem, díky za nápad. Stříšku ozubím taky s kytloskama. A závěrečné úpravy? Moučkový cukr. A můj domeček vypadá, jako byl zasněžený. Nemůžu věřit svým očím. Zlato, tvoje sušenka. Ojoj, vypadá to malý požár. Musím tu sušenku hnedka vyndat. Možná se ještě někdo zachránit. O ne, myslím, že už se s ní dá nic dělat. A tohle je sušenka? Nejsem si jistá, jestli je vůbec bezpečné to jíst. Tak, tak, co pak to tu máme? Buání, wow, perníková chaloupka, ta je tak krásná. A tak dobrá. Je vynikající. Tenhle domeček vítězí. Jinak to ani nešlo, jsem profesionálka. A teďka chci hambáč a rychle. Okay. To zvládnu. I když možná ne. Co to je? Mleté maso? To je nechutný. Já vím. Místo toho nechutného masa použij výbornou nutelku. To bude skvělý. Tak. Nádhera. A jak se vede ostatním? Ty housky jsou tak vonavé. Musím je ale opéct. Kurka se bude hodit. Co vy víte, křipové kurce, babi? Jedna, dvě a hamburger je skoro hotový. Působivé. Nejdůležitější na hamburgery, ale šťavnaté masíčko. Vezmu si kousek s dovolením, děkuji. A teď dám budoucí kotletu na pánev a chvíli počkám. A teď ji musím otočit. O bože, co to děláš, drahá? Klid, babi, mám to pod kontrolou. Napadlo mě, že se opeču pár marshmallows. Tak můj hambáš bude chutnat ještě líp. A teď tam dám kyseláče. Navrch položím housku a silněji přimáčknu. To je celý recept. Co si myslíte? K čemu je tohle soutěž, když ten nejlepší hamburger stejně udělám já? Jen se podívejte na ty hamburgery. Chcete ještě slaninku? Maso není nikdy dost. Přidám omáčky. A teďka už jen stačí navrstit zeleninu a sýr. Musíte souhlasit, že jedna vrstva je docela nudná. Ale pokud uděláte více patrový hamburger, to je hnedka něco jiného. No, podívejte se na tu nádheru. Jo, jsem jasný favorit.
tak to ne. Já prohrávat nechci. Pečli položím ingredience. A teď omáčky. Nebudu s nimi šetřit. A navrch dáme houštičku. To je ale krásný hamburger. Ještě trochu a budu mít zlatou kůrku. Oh, zlato, je mi nějak špatně. No tak, babi, podívej se, jak se mi to povedlo. Tadam! Páni, to je ale velikost. Vícepatrový hambáč chce ochutnat jako první. Je tak šťavnatý. Úžasný. Teď ty, kámo. No, on se rozpadl. No to nevadí. Mám tu ještě jeden hambáč. Vypadá opravdu pěkně. Ochutnám. To jsou kyseláče. A Nutella. To byl dobrý nápad. No, ale se vyhrává vícepatrový burger. Gratuluju. No tak, to není fér. Jste opravdu šikovné. Chtěla bych si krát targetky. Hlavou zadní. Babičko, stávej. Podívej, Jennifer chce nuggetky. OK. Jistě. Nejprve musím dát do pánve trochu oleje. Tak. O, babi, podělíš se od něj se mnou? Díky. Divný, proč se nelije? Možná si musím jít zahrkat. No dělej. Jej. Něco se muselo pokazit. Co to děláš, prosím tě? No to nevadí. Hlavně, aby to bylo dobré. A proto vždycky vařím s láskou. Kuře musí být obalené ve strouhance. Uděláte to tak, že rozšaháte vejce, namočíte do něj kousky kuřete a pak je obalíte ve strouhance. To je skvělé. Nyní je můžu usmažit. Jsou tak lahodné. A ta vůně. Šéfko, nechceš ochutnat? To ani náhodou. Mám práci. Moje nuggetky budou prvotřídní. Podívejte, je to kousky zlata. A jestliže i servírování je umění, musí to být velkolepé. Já vím. Když se nechcete namáhat, můžete si vzít už hotové. Obalím nuggetky v síru a pak udělám tu nejlepší strouhanku z Cheetos. Na to dám tomhle balíčku pořadu na kládačku. Zlato, buď opatrná! Nemáte toho tak! Zdá se, že to povedlo. Podívejme se. Jo, skvělý. Teď nuggetky obalím v Cheetos a smažím je na pánvi. Už teď cítím tu úžasnou chuť. Ani to malé Jennifer nechce dávat. Malém jsem zapomněla. Co by to bylo bez nuggetky, bez kečupu? No, teď je to perfektní. Tyjo, to vypadá tak skvěle. To jsou zlaté nuggetky. Tyjo. Ale chutná to docela obyčejně. Dobrá, zkusím další. Jo, tyhle mi chutnají mnohem víc. Ale ještě jedny zbývají. Červené. Skvělý. Je v tom taky sýr. Tohle je rozhodně vítěz. Hurá, vyhrála jsem. Viděli jste to, viděli jste to? Vítězství. Umíte udělat pizzu? Žádný problém. Taky bych si koděnu dala. Pizza, to zvládnu. Potřebuji rajčatový protlak. Trochu ho nakapu na kousek pici a lžičkou ho jemně rozetřu. A teď nastrouhám sýr a rozložím salámek. Nechci rušit, ale... Podívejte, jsem taky profík. Létající těsto. Jej, uletělo. Nebuď smutná, drahá. Tady máš nový kousek. Děkuji, babičko. Já vím. Žádný nudný rajčatový protlak, jen marshmallow krém. Naberu si celou lžíci. Tak a je to. A teď na ní dám skytlosky. Skytlosek není nikdy dost. Všechno je díky němu chutnější a barevnější. Už to skoro je. Jo, like se hnedka pozná. No to je jedno. Moje pizza bude stejně nejlepší. Už žádné nudné bílé těsto. Obarvím ho, aby bylo ještě efektnější. Jen se podívej, co dělá. Ale to ještě není všechno. Teď ho rozválím a naplním pizzu.
Na základ se musí dát speciální rečetová omáčka. Aby pizza chutnala jako v těch nejlepších italských restauracích. Teďka na ní nastrohám sýr. Super. A teď je čas na krevetky. A aby tam nebyly sami, dám k ním ještě pár mušlí. Gurmánský pokrm je hotový. No dobrá, všichni se podívali. Můžu dát upéct. Jak dlouho budeme ještě čekat? Já asi usnu. O, už to je. Hurá, konečně. Naše pici jsou upečené. Delikatesa. Voní nádherně. No, půjde to. Tak se na to podíváme. To vypadá zajímavě. Fuj, co to sakra je? To jsou mušle. A tady jsou krevety. Ani to nechce ochutnávat. Ale tahle už je zajímavější. Vypadá to jako Skittles. No, vypadá to líp, než to chutná. Ale tahle pizza vypadá úplně normálně. A taky hezky voní. Chutná úžasně. Jo, tohle je vítězná pizza. Gratuluju, babi. Děkuju. Zasloužené vítězství. Moje pizza byla lepší. Komentovat to nebudu.